Ahoj, tady je Karel z GizChina.cz. Zdravím všechny diváky lomeno čtenáře. Dnes tady máme první video s vybalením GIU G5S, které nám dorazilo po pár dnech z Číny. Já už jsem se trošku připravil, protože balíček byl zapečetěn opravdu detailně. Takže pojďme na to. GIU G5S. Byl jsem zvědav, jestli nám Pandavel.com, čínský e-shop, který nám GIU zaslal k recenzi, nepřibalí nějaké překvapení, ale vypadá to, že budeme mít pouze opravdu výbavu basic, tedy GIU G5S s 8-jádrovým procesorem, 1 GB RAM, 4 GB ROM, 2000 baterka, žádná větší baterka s druhým krytem tady není. Tak, trošku odbočka, je to s podivem, ale je to první GIU, které vybaluju, i když tahle ta značka mě v podstatě přivedla k čínským telefonům. Takže moje premiéra. Doufám, že bude hezká. GIU balí do hezké bílé krabičky s krásným svým logem. Máme tady nějaké povídání od Pandavil, jak se připojit na Wi-Fi, jak odebrat shortcut ikon a tak dále, jak se připojit k počítači. Tady je folie, spousta čínských znaků od GIU, Quality Assurance Pass 16.6.2014. Tak to prošlo. Tak, obsah balení samotný. Telefon, šok. A nabíječka. Nic víc. A první zrada. Vypadá to, že nám Pandavil nepřibalil evropskou redukci. To je trošku zrada, tak já si s tím poradím a případný výherce, jestli to ještě není. Případný výherce naší soutěže od tady tento telefon si bude muset dokoupit, ale dneska většinou všichni mají USB nabíječky, takže dost takový problém to není, ale je to lehké opomenutí. Pojďme vyndat telefon. První dojem, ten telefon je těžký. Na to, jak je malý, je opravdu těžký, ale souvisí to se zpracováním a použitými materiály. Jak jste se asi už četli, nebo jestli někdo vlastníte GIU G5, případně S-kový model, tak to je sám kov použitý při výrobě tohoto telefonu, který je snad nejvíce inspirovaný designem Apple ze všech telefonů GIU. Mi to nevadí. A první můj pohled na tento telefon je perfektní. Fakt, jako tohle zpracování, za to by se nemusel stydět i nějaký jiný renomovaný výrobce. Jdeme se podívat dovnitř. GIU G5S má otevírání přes takový cinzik, který když se zmáčkne, tak se nám otevře zadní kryt. Opět kov. Baterka 2000 mAh, slot na microSIM, normální SIM a SD karty. Vyndám baterku, tady zase kov. Musím říct, že tohle je moc hezké, fakt. To dílenské zpracování, to je jednička s hvězdičkou pro GIU. Je to, jak je třeba zapuštěný telefon s tímhle bleskem. To se mi opravdu povedlo. Tak, telefon se zavřeme. Ještě jsem si mohl zkontrolovat, jestli tam není záslepka na baterii, tak to ještě otevřu jednou.
A není. Cvak. Všechno sedí jak má. Tady ty matné záda, matná černá záda, možná můžou někomu nesedět s tím, že se tam nechávají takhle stopy, ale to opravdu může vadit jenom puntičkářům. Zepředu máme gorilu. Na pravé straně kromě zmiňovaného dzinziku je zapínání, vypínání, nahoře jack pro sluchátka, dole výstup reproduktoru, mikro USB, ovládání hlasitosti na levé straně. Zezadu jsme se dívali, máme tam logo a nápis GIU, který je hezky, teď nevím, jestli je zapuštěný nebo vystoupí. Tak, zkusíme telefon zapnout. Blik. Zelené obrázky si dáme pryč. Nabíhá nám GIU logo. No service. Tak, co tady máme? Baidu. Telefon se jíbe docela hezky. A měl by to být, pokud nedošlo k nějaké mýlce, jak jsem říkal, model GIU G5S Basic, tedy 8-jádrový procesor, 1 GB RAM a 4 GB ROM. Tak to můžeme rychle zkontrolovat, když se podíváme třeba na storage. Je tomu tak. Phone GIU G5S, Android ve verzi 4.2.2. Tlačítka jsou podsvícená, to je dobře. Vidíme, za jak dlouho zasnou. Teda, možná jsem si nevšiml, možná svítí pořád, ale to si nemyslím. Ještě jednou se podíváme do nastavení. Spell checker, language English, přepneme se na češtinu, která je tady obsažená. Tady pár aplikací, které nic neříkají. GIU G5 a čínské znaky. Nevím, budu se na to muset podívat detailněji. Na co bychom se tady ještě mohli podívat, zkusíme si něco vyfotit. Tak třeba detail. Měříme se na detail. Před použitím fotoaparátu prosím vložte SD kartu. Aha. Takže nic si fotit teď nebudeme. To bylo vybalení GIU G5S, které nám zaslal pandavil.com. Tím tomu děkujeme za objekt k recenzi a zároveň moc povedený telefon do naší soutěže. Ve druhém videu se zaměřím na benchmarky, tedy výkon, pustím si nějakou hru a pak už budu pracovat na textové recenzi a jsem sám zvědavý, jestli i ostatní funkcionality tohoto telefonu budou tak povedené, jako je jeho konstrukce a design, protože to je opravdu skvělá a nekazí mi ten dojem z toho ani lehce vyšší váha. Ještě jednou děkuji za pozornost a zase nějakého videa. Ahoj.